Krása, která je netradiční, neobvyklá a ve zdejším kraji snad ojedinělá. Vzácnost, kterou místní lidé opatrují jako oko v hlavě. To je socha Panny Marie s Ježíškem v kostele svatého Izidora a Martina v Prušánkách, oblečená do látkových šatů. A tyto šaty má každý měsíc jiné. Není to běžné, normálně ve farnostech, jen na poutních místech mariánských, a potom asi lidé budou často znát pražské Jezulátko, což je Ježíšek, který se také převléká do různých barev šatů. Je to pěkné a zajímavé, takže jsem rád, že jsem v této farnosti, kde poznávám zase něco nového. V knize o Prušánkách se dočteme, že na konci 18. století byla socha umístěna do kaple svatého Šebestiána na svatém kopečku nad Mikulovem. Po zrušení kapucínského řádu byla prodána. Roku 1819 ji věnoval farnosti v Prušánkách pan Ondřej Seifert, když tu byl na pohřbu chlapce, kterého měl v Mikulově takzvaně na vexl. Kdy ji ale místní farníci začali strojit do šatů, dnes už nikdo neví a ani kronikáři žádnou zmínku neuvádí. Spolupracoval jsem s paní Nosálovou, která to začala asi od 75. roku po nástupu pana faráře Kozára. Na každý měsíc jsou určené šaty, nebo na, dá se říct, že spíš na každý období, jo, třeba na postní dobu a na adventní dobu máme fialové výšívky, na hodový měsíc máme své rázové vlastně spolužáckým ornamentem, na měsíc vinobraní jako toto, tak je výšivka s hroznama a i vlastně my se oblékáme slavnostně, jak na mši svatou, jako třeba do toho v nedělu na ty sváteční dny, tak i tu panu Maru vlastně taky oblékáme do svátečního. O garderobu Panny Marie se s velkou láskou a pečlivostí stará paní Věra Nosálová, která ji před lety převzala od své sousedky paní Dvořákové. Na tom, jaké šaty sošce s Ježíškem obléct, se vždycky paní Nosálová domlouvala s panem farářem. A vždycky jsem se jí stala důstojný, pane, jaké mám dát šatečky. Oni velice byli na to, na ty kroje a je. Držali na parádu. Množství šatů by této sošce mohla leckterá žena závidět, má jich celkem 16. Dnes už paní Nosálové se samotným převlékáním pomáhá pan Josef Ševčík. Oni si převlékali sami vždycky. Jejich syn to většinou vzdělával tu sošku, jo, protože ona má trošičku svou váhu, jo, je dost vysoko, takže jako musí být někdo obratný. No, tak potom jsem začal vlastně s nima spolupracovat i s jejich manželem, jo, dali jsme se tak trošku dohromady, takže jsem začal s nima chodit do toho kostela i na to převlékání, takže jsem tu sošku převlékal, jako předělával já. Bude tam možná akorát menší komplikace, kdo mě bude spíš prat ty šaty a žehlit, jo, protože jako chlap je lepší, když to udělá ženská, jo, ale s tím přemlékáním to není problém, ale já myslím, že snad do budoucna možná třeba nějaký kluk nebo nějaká děvčica se toho ujme. Paní Nosálová šaty doma připraví, vypere, vyžehlí, naškrobí a předá k nastrojení do kostela. Obzvlášť pečlivá je na to, aby na šatech nebyly takzvané faldy. To ostatně ženy z farnosti pečlivě sledují. V okolí strojí ještě v Mikulčicích sochu pražského Jezulátka, ale panu Marii oblékají údajně jen tady v Prušánkách.